lid místní z dalekého okolí příchozí, rytíře i jejich dámy, dovolte, abych já, kníže Václav Jindřich Olomoucký, pozdravil vás krásné a bohaté, no ale zdravím i vás, chudé a škaredé, tak až hanba pohledě. Zkrátka, vítám vás tu všechny. A první potlesk našim rytířům pro tento den, první rytí úklona účinkující po tomto nádherném průvodu patří jen a jen vám. Prosím vás. Výborně. A myslím si, že v tuto chvíli nastal ten kýžený okamžik a já zvu v tato místa pana burtmistra města Kyjova. A myslím si, že jeho příchod si zaslouží pozornosti a poplesku. Děkuji ti, Václave Jindřichu, slovutný to knížeti. Buďte pozdraveni vy všichni, Kyjoviáci i vy, co jste se sjeli z různých koutů našeho malebného regionu a země, abyste přijali pozvání na tento velkolepý hodokvas, který jsme připravili k výročí, které letos královské město Kyjov slaví. 890 let od první písemné zmínky si zaslouží, aby jsme si přiťukli dobrým mokem. Ale vy všichni moc dobře víte, že historie našeho jedinečného města sahá daleko před toto datum. Už kdysi, když Attila bič boží hnal Evropou různé kmeny, se tady v 6. století usadili Langobardi, aby zde zanechali jedno ze svých největších pohřebišť ve střední a východní Evropě. A tak já vždycky s radostí říkám, že už oni věděli, že Kyjov je dobrá adresa. Ale dost bylo nějakých historických souvislostí. Jsme tu dneska proto, abychom se bavili. Abychom naplnili to, co o nás ve Slezských písních už Bezruč psal, že v našich žilách koluje horká krev. Ale také to, že my nevíme o pánu žádném, kdo nás chce být, kdo nás chce urazit. Jak vesele dovedem žít a pít, tak vesele na poli padnem. Ale dneska budem padat jedině únavou z těch bujarých oslav se sklenkou dobrého moku v ruce a možná s nějakou půvabnou ženou po boku. Takže ať se vám dneska v Kyjově daří, ať tímto městem zní skvělá hudba, teče víno proudem a ať se prostě skvěle bavíte. Ať vám slouží a šable hore! Ano, tak to promluvil burtmistr města Kyjova, ale burtmistře, velkolepá řeč, ale všiml jsem si, že přivedl si s sebou též i celou řadu velmi vzácných svých hostí a myslím si, že Kyjovjané místní, ale i příchozí si zaslouží, aby si je představil. Děkuji ti, Václav Jindřichu. Pozval bych se mezi nás tvého asi nástupce v dobách moderních, hejtmana Jihomoravského kraje Michala Haška. Krásné odpoledne, pane kníže, pane burtmistře, domácí přespolní. Tady na Jižní Moravě se držíme hesla, že řeči mají být krátké a klobásky dlouhé. Já vás všichni vítám v nejkrásnějším kraji České republiky. Přeju v tomhle nádherném počasí krásnou zábavu a připomenutí bohaté historie tohoto nádherného města, regionu královského města, jak říká vždycky František I. Lukl, jak mu přezdíváme na krajském úřadě. Ať dnes víno teče proudem, ať se dobře bavíte. A jak řekl František, kdyby náhodou došlo k nějakému pádu, ve zkušebním provoze už je i úplně nová magnetická rezonance ve zdejší nemocnici. Nebude muset nikdo čekat 3 měsíce na vyšetření v Brně, ale zvládneme to hnedka. Tak ať se to nikomu nestane, příjemnou zábavu a přeji Kyjovu dalších 890 let takovéto slávy, nádherných lidí a vynikajícího moravského vína. Krásné odpoledne. Nádherně řečeno,
Nádherně řečeno. A kdo dál, burmistře? Je to také místopředseda Senátu České republiky Zdeněk Šromach. Takže všichni vážení, tady spousta urozených, ale my všichni tady Moravané, můžu tady vyřídit pozdrav i z té Prahy, z toho Práglu. Určitě už tam chystají na ministerstvu financí peníze na to, aby jsme my tady na Moravě mohli poštovat ty naše dobré vína, aby jsme tady mohli užívat ty narozeniny, které, když se podíváme, téměř 1000 let, kdy tady jsme, mnohé velké země za mořem by nám mohly závidět. A já myslím, že máme se na co být hrdí, žijeme v krásné zemi, jsme tady doma a já myslím, že my, Moravané, se tady v Kyjově nestratíme. Takže hodně úspěchů a krásně to zapijeme. Krásně, krásně řečeno, líbilo se mi právě to úsloví vaše, jeho moravské, že řeči mají být krátké a klobásky dlouhé. Nádhera, chytrá hlava, která to vymyslela, a jsem rád, že tak, jak jsem měl doposud čest poznat vás zde v tomto kraji, všichni se ho dobře a pevně držíte. A zasloužíme si též i pohovořiti o tom, kterak vlastně já, kníže Václav Jindřich Olomoucký, zde podaroval jsem toto vaše krásné panství. Já, kníže Václav Jindřich Olomoucký, pocházející z Těve Přemyslovské, daruji ve Strhovou, jen Štijov se zeve benediktínům kláštera Hradisko u Olomouce, byti ho nadále nejen toliko ku prospěchu svému, však po nejvíce kvůli dobré, jakožto i žitý obyvatel jeho, držíce strýce mého otu, já činím tak ve vzpomínce, jenž roku tohoto zahynul v bitvě u Chlumce, kde velmi chrapře se v čele druhů svých v boji uhotovil a měsíce druhého ve dni 18. hrdě padl. Velmi těžká to chvíle a já právě na počest její podaroval jsem tehdy Tehovou bez Kyjov. Právě benediktínům z kraje Hradišského u Olomouce a tamtež i prvně jsem měl na paměti, že nedaruji toliko trhovou ves, ale daruji kus dobrého živobytí. Nebo jak naši předkové pravili, chlapče, neprodávej tuto úrodnou zemi. Protože když ji prodáš, drahně cíkma grošů utratíš a nebudeš mít nic. Z této hnědé hlíny nezbohatneš, ale budeš-li ji mít, nikdy nebudeš mít hlad. A to je k nezaplacení. A abychom tuto dobrou hrou do země drželi, k tomu nám může dopomoci Bůh. Ale bohužel je někdy k obraně její též i potřeba paží pevných a uchopiti a zvednouti korouhem hněvu. A za tímto účelem uhotovila se zde kyjovská hotovost městská, též v poloplátových zbrojích. Aby která v tuto zemi bránití jsou připraveni ve chvíli tuto předvedli. Pánové, lid kyjovský je svát. Avšak druhdy jest ku potřebí též i sekery těžké pozvednouti a v případě tomto neubráníme se bez štítu pevného a meče jednoručního.
pánové. Oj, kež vyzývatelem půlca dlouhá. Velmi nebezpečná zbraně stavíce se proti štítu a meči jednoručnímu. Stavíce se třech nepřátel proti jednomu nepříliš šestý to souboj. Jsme potěšeni.